Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahil. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahil. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonnost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tady jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. Napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích. Buď skromný v jídle. Buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké. I v tíze, i v lehkosti vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká, protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul, že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. A Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
blíženci, já vás vítám u vašeho výkladu. Vítám blížence sluneční, po případě i měsíční, pokud jsem zabloudili. No a já si tady ještě jen domíchám kartičky a mrkneme se na to, co tu vlastně máte. Tak, je vidět, že potřebujete v tom říjnu udělat změnu v nějaké komunikaci na dálku. Zřejmě máte doručit nějakou zprávu někomu a máte se snažit o to, aby ta zpráva byla předána korektně a nějakým způsobem správně. Máte tedy také využívat svých komunikačních kanálů k tomu, aby nějaká zpráva nebo idea byla doručena. A také můžete sami trošičku změnit svůj plán ohledně svých cest. Možná směřujete někam do zahraničí a pokud se vám něco nepozdává nebo vám přijde něco jinak, tak máte možnost to změnit. Je vidět, že jste v takovém pracovním nasazení. Chodí mi to spíš v té každodenní rovině, asi tak, jako tady pan Rohlíček sbírá zlatá jablíčka. A chodí mi, že vlastně vy potřebujete zvolnit v tom každodenním životě a zařadit tam víc takového odpočinku. A skutečně to potvrzuje i karta tady té mírnosti, která hovoří o tom, že abyste si udrželi svoje síly nadále do té zimy, tak potřebujete mnohem víc být jako uzemnění a spojení s jedním místem. Je tam určitá míra nějakého zjednodušení. Jo, chodíme, že vlastně se nemáte snažit teď ty věci dělat nějak složitě nebo to překombinovávat, ale naopak to zjednodušit. Možná ani nic výrazně neočekávat. Chodí tady pod kartou Král kalichů zakončení nějakého vztahu, který možná už vyčpěl. Možná, kdo ví, ale v každém případě ten Král kalichů tady z toho života už jako nemá nic navíc, nebo nic mu neplyne, nic mu nechodí. A asi je fajn nějaké přátelství třeba zakončit, když už to nepřináší nic jedné straně, ani té druhé. A Král kalichů mi chodí, že je vlastně velmi citlivý a vnímavý člověk. A on to může vlastně už všechno vnitřně vědět. Je vidět, že tady je snaha o to pracovat, vydělávat penízky, že tam se pořád neustále hledají nějaké cesty k tomu. A je tady snaha se trošičku uplatnit jako ve společnosti. Možná pro někoho i v showbiznise, protože ta trojka kalichů je taková radostná, pospolitá. Možná také ale chcete změnit něco v té pospolitosti. Možná, že si uvědomujete, že váš čas v té komunitě třeba vypršel. Abyste byli v rovnováze, tak potřebujete něco změnit i po té pracovní stránce. Je tady asi hodně úsilí, ale zřejmě plánujete něco nového. Možná to souvisí tady s tím pážetem holí, který taky naznačuje nějakou pracovní změnu. Možná, že zareagujete sami na nějaký inzerát, který jste si někde přečetli a možná vám to vlastně otevře nějakou novou oblast. Máte hodně využívat radosti, protože tu máte k dispozici, dokážete se radovat, dokážete se bezbřeze radovat, tak to využijte k tomu, abyste ty změny nastolili. No a změny jako takové potom máte prožívat ve velkém stoickém klidu, nikoliv v nějakém rozhárání a v nějakých silných emocích, takže spíš se skutečně soustředit na tu probíhající změnu, než na to, co ve mně ta změna vyvolává. V lásce se nedá víceméně očekávat nic, to možná vysvětluje toho krále kalichů tady, protože tady vlastně už není co dát
Jo, je tady strach z toho, že ještě něco dám v té lásce a už mě to úplně položí na lopatky, jako, že tam je ten vztah se zdá jako vyčerpaný. Majáček vám tady bliká v práci. Mně to chodí kolem jako docenění, jo, že abyste si mohli vážit sami sebe a své práce, tak asi budete muset udělat nějakou změnu. Co se týká duchovní zprávy, tak ta vás zaměřuje právě jako na lásku, dává vám tady příslib nějaké nové lásky, ale ne v tom stávajícím vztahu, spíš v nějakém jiném. No a když se podíváte, co je potřeba dělat s nadšením, tak tady máte přesně tu energii. Tady máme krále mincí, tady máme královnu mincí, stojí naproti sobě, takže je potřeba skutečně udělat tu změnu s radostí, protože tím si začnu víc vážit sám sebe a vesmír na to zareaguje. Tak to je asi docela pěkný. To je pěkný. Tak si tady vytáhneme špalíčky. Ještě je promíchám. Přímnost. A to je to, co mi tam chodilo u toho krále kalichů, že vlastně on je vnímavý, citlivý a určitě, když mu řeknete upřímně, jak ty věci máte, že to i jako pochopí. A možná vám to řekne ale i on. Ano, po pracovní stránce se mají udělat nějaké změny. Ano, jste schopni prožívat stres a velké emoce kolem změny, ale naopak máte tam být ve stoickém klidu. Ano, v lásce se ukazuje na určitou závislost a proto tam musí přijít ta změna. A těhotenství, no pokud tady někdo má jako chuť otěhotnět, tak by to měl dělat s tím velkým nadšením, ale mně to tady chodí, že s nadšením pro nové věci mám vstupovat do nových oblastí. Hledat novou práci. Tak. Možná, že někdo odejde na mateřskou dovolenou a vy po něm převezmete nějakou novou pozici. Nebo nějakou pozici pro sebe novou, takhle. Už se ani neumím vyjádřit. Stoický klid, kontemplace, meditace. A přesto je tady nějaký souputnictví a boj. Je tady osoba sama na cestě, tady už po nějakém rozchodu. Je tady nějaké zahraničí a s ním spojené obchody. A je tady také, chodí mi uzavření toho obchodu, jakože zakončení. Nějaká zpráva. Jo, mně přijde, že když se tady něco zakončí, tak vlastně tady vyvstává nová pozice, kdy nemám práci a nemám ani peníze, konec konců jsem přišel i o lásku, ale vedle mě jsou nějaké zprávy na cestě. A navíc mezi lidma se hovoří, že je tady jakýsi talentovaný člověk, který momentálně nemá co na práci. Takže tam bude dobré nastavení ze společnosti o tom, že vám třeba něco přijde, nebo vám někdo něco i dohodí, v případě, že vy sami nenajdete. Takže ty karty jsou vlastně docela dobře postavený. No ne? Tak jo, tak já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří. A vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju.
Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?